Pomoz mi, Prokope, a uveď mě někam, kde síný strom rozkládá svoje haluze. Probuch vůče, ty klesáš. Kde Žižko stojí dub? Pod dubem narozen, snad umru pod dubem. Kde jste, moji lidé, vy boží bojovníci, kalicha věrní skalní sloupové, vemte mě, Žižka vás volá. U zbraní, bratři z kalicha, Žižka vás volá váš otec. O, trubte k útoku a boji. Prokope, stůjte prvního šiku. Tam Přibyslava je, zapalte jí mé smrti pochodeň. Jaký žal mé srdce svírá. Slyš mě, ty slavný velký národe, poslední slovo slyš Žižky tobě věrného, jenž tebe zvelebil a oslavil. Stůj pevně, národe, při kalichu, jim budeš panovat a věčně žít. Kalichu jen život se bude příštit i tvým potomkům v dálných stoletích. Ty zbraně nesložíš, pokud jen jediný nepřítel oušklevně mu pohrozí. Ty zbraně nesložíš, pokud nebudeš státi na vrcholu hrdého stavení, které jsem založil. Tobě, Prokope, tábor odevzdávám. Budíš mým nástupcem na dráze krvavé. I skýtaj mi, Prokope, že lid můj věrně povede. Přísahám ti, vůdce. Bohem jíst, přátelé, pospíchám tam, v Bydlině a v Hůstově. To nyní nás povede nás, ubohé sirotky.